Řekněte mi jediný řek. Vzduch. Sorry. Je to tu? Kurde. Člověk najde stadion, najde. Když se za chvilku se mnou rozkusal, jo? Také malé město a nejde ani stadion najít. Jsem přijel k nějaké škole, to není město. Tady nikdo nebyl. To není město, tady stál stadion, ten se tu zjevil a kolem toho postavili barák. Aha. Co? Já nevím. Jsem taky nevím. Asi nevěděl, že vyžiješ budu. Ale bedna se slova. Fakt to je jenom jedno video. Začal Vláďu nebo nás? Nepní to. Co? Nepní to. Já ti to pak ukážu. Dobře. Jdem to na oběd. Co? Jdem to na oběd. Na oběd. Vaďátko, pojď! Pojď! Mě nasral včera. Ej, jak jsem byl nasral. Ale já jsem byl nasraný. Já chci. Evo, pojď! Evo, makej! Jeď! Evo, zaber! Dobře, se utáhá. Dobře vidět. Evo, pojď! To dáš! Evo, jeď! Co je vám teplo? Já to nechci. Tak jako asi já to Pojď, Natko, pojď! Na Moravě. Pojď! Evo,